Tak co tam máš pro mě dalšího, živote? Jste v období plném výzev, změn a nenadálých zvratů. Toto video je o tom, jak nespadnout do reality životní oběti nebo bojovnice, když máte za sebou náročné a vyčerpávající období, což se snadno může stát, když už vám dochází síla a energie. Člověk se může cítit ublíženě nebo naopak startovat na první dobrou a ztrácet tak zbytečně poslední zbytky svých sil. Jmenuji se Lucie Berkana a jsem transformační koučka. Učím především pak ženy tomu, jak pomalu, ale jistě měnit svůj život prostřednictvím změny svého nastavení, prožívání a nových podporujících návyků. Procházíš obdobím, kdy si místo vnitřního klidu plná napětí z toho, co zase přijde? A věř tomu, že přijde, pokud budeš plná očekávání. Co ale přijde, z velké části souvisí s tím, jakého očekávání si právě plná. Pokud jsi příjemně natěšena, čekají tě vesměs příjemné změny, ale pokud už dopředu obáváš, logicky, když máš za sebou náročné a vyčerpávající období, tímto toto období neukončíš. Že máš právo ho ukončit, byť pomalu a s pokorou k vědomému vesmíru, který ti nepřihrál situace a zkušenosti, které zažíváš náhodou. Důležité je tedy zvědomit si v sobě, co od života očekáváš. Jasně, ideálně je neočekávat nic. Neměj očekávání, je tak jedna z moudrých rad osobního rozvoje. Jenže když nevíš, že očekáváš, máš pocit, že se ti to netýká. Často totiž vůbec netušíme, že vůbec něco očekáváme. A přesto, pokud máme nějakou zkušenost se svým partnerem, očekáváme od něj to samé, tu samou reakci. Pokud máme zkušenost sami se sebou, že jsme dosud něčeho nedosáhli nebo že se nám něco nepovedlo, očekáváme od sebe tentýž výsledek. A váš logik souhlasně přikyvuje. On nic jiného nezná, než vaši dosavadní zkušenost. Jenže ty máš k dispozici mnohem víc schopností, než jen svého logika. Podvědomě prostě člověk očekává, zvlášť když už má plné kecky toho, co už má za sebou. A často si to ani neuvědomuje. Kdo má taky v dnešním vyčerpávající a náročné době čas analyzovat své pocity a myšlenky, že? A přesto to je cesta ke změně vyčerpávajícího náročného období. Důležité je tedy si svá očekávání zvědomit a co víc, nedovolit z toho vašemu logikovi vytvořit ve vaší mysli neměnný stereotyp, což pro vás váš logik rád udělá, protože vám chce ušetřit energii. Vaše stereotypy, tedy stereotypní způsob přemýšlení, vám bezesporu šetří energii, ale to neznamená, že je to k vašemu prospěchu. To, že něco nějak dopadlo v minulosti, ještě neznamená, že to tak dopadne i dnes nebo v budoucnosti. Zkuste se tedy zamyslet, jak přistupujete k životu a k tomu, co k vám přichází. Ať už je to v lásce, v oblasti práce, peněz nebo jde o tvé zdraví. Co očekáváš, že přijde? Zase nějaký problém, starosti? Zkus to brát víc s humorem. Třeba i s černým. A když se začnou dít změny, postav se jim zpříma, bez ublíženosti, že se ti zase něco děje, případně bez bojového nasazení. A nazvi problémy výzvami. Změníš tak zcela zásadně svou energii, své vyzařování, svá očekávání. Zvýšíš tak své vibrace, naladíš se tak na vesmírnou vlnu změn, neboť vše je v nekonečném pohybu. A začneš se snáze pohybovat tím směrem, kterým chceš ty. Předpokládám, že to směrem k tvým přáním a snům. Takže měj pohodový den.